Takže jak už víte, Boris Johnson se konečně stal ministerským předsedou. Ano, je to skvělý. Akorát trošičku mám pocit, že je to pozdě. Sice pozdě, ale přece, ale nevím, jestli to zafunguje. Hodně brexitářů je víceméně i taky takových, jako na jednu stranu jsou všichni rádi, ale zase není to úplně dobrý, protože on, kdyby byl dřív, kdyby se stal dřív ministerským předsedou, tak mohl vyjednat vlastně už tu základní dohodu jinak. Když to takhle vyjednala Theresa May a Evropská unie se tváří, že už další vyjednávat nebude. Čili nic moc dobrá situace. Navíc Boris Johnson pak už taky už trošku polevoval a hlasoval dokonce jednou i pro dohodu. Takže je to takový trošku vlažnější a navíc je to konzervativec a ti tedy ztratili už strašně moc bodů, ty už prostě, já nevím, aktuálně vlastně teďko jsou si ty průzkumy různý, ale rozhodně jsou kolem nějakých 15, prostě spadly postupně ze 40, hrozně moc bodů jim ubrala Theresa May a nejenom jednání kolem Brexitu, ona opravdu, ona víceméně už se to ukázalo v těch minulých volbách, kdy ona se pokoušela dostat víc hlasů, než měla předtím po Davidovi Cameronovi, ale skončilo to jak sedláci v pochlumce, prostě protože ona neměla co nabídnout. Ty konzervativci měli strašně ubohý program. A teďko vůbec nemluvím jenom o Brexitu. No takže Boris Johnson nastoupil, já bych dokonce to řekla, tady to i vyjadřuje jeden takový hezký obrázek, kde Theresa May se drží větve na poslední chvíli a padá z takový skály a Boris Johnson ji odstrčí, a aby mohl tam být sám a nakonec taky padá z té větve. To bych řekla, že i když to je teda od Remainistů, tak je to docela takový vše vypovídající obrázek. Jednoduše a stručně řečeno, podle mě Boris Johnson nastupuje do vlaku, který kdysi vyjížděl ze stanice poměrně luxusní, nový a v relativně slušný kondici, ale teď už je z ní taková víceméně ošoupaná bárka a navíc se sice snaží dostat do cíle, ale neustále mu kolem lidi tam přehazují výhybky. Takže takhle bych řekla, že to vypadá. Čili na jednu stranu jako super, dneska skvělý den, konečně Boris Johnson, jenomže co bude moc prosadit. Navíc je tam ještě prostě otázka kolem toho hlasování, protože oni nakonec udělali teda takový kompromis, poslanci zvolili ho teda premiérem, ale víceméně předtím si zajistili to, že dobře, oni mu teda ten hlas dají, protože přece jenom z určitých důvodů je lepší než Jeremy Hunt a teda, ale chtěli si zajistit, že neudělá no deal Brexit, takže si odhlasovali velmi podivnou dohodu mimochodem, kterou jsem vlastně doteďka nepochopila, odhlasovali si zákon, nebo prostě ve sněmovně si odhlasovali, že nový ministerský předseda prostě nebude moct udělat Brexit bez dohody. Což je absurdní, protože to znamená, to by šlo pak udělat s jakýmkoliv zákonem, že se jako sněmovna odhlasuje, že už prostě nikdy nebude moct žádný jiný zákon jako odhlasovat v budoucnosti, když jo, prostě jako byste si dávali nějaký podivnosti, podivný. Rozumíte mi, to prostě jako, podle mě tohle to nemůže fungovat, jsem zvědavá, jestli to není na hraně zákona. Takže vlastně oni mu jakoby dali ten mandát, aby uklidnili lidi, a nejen lidi, ještě vám řeknu koho. Ale víceméně zase je z toho takovej divný kočko-pes. Protože tuhle zemi už dávno neřídí premiér, jak víme, což je smutné. A koho mimochodem ještě potřebovali uklidnit konzervativci? Ti, co jim přináší penízky, a to nejsou jenom voliči, ale to jsou sponzoři. Nigel Farage totiž se nechal slyšet, asi už je to týden nebo kdy, že v případě, že opravdu 15. nebude, teda pardon, nevím, proč jsem řekla 15. Nechal se slyšet, že když nebude 31. října na Halloweena Brexit, prostě, že ten den, pokud neodejde Británie z Evropské unie, tak on se nechal slyšet, že má předjednáno ze sponzory, kteří sponzorují Brexit, kteří sponzorují konzervativce, tak tedy to křídlo s Borisem Johnsonem, těch, kteří chtějí odejít z Evropské unie bez dohody ideálně, protože vlastně
i sponzoři si vybírají ty dvě křídla, který podpoří u konzervativců, jak ty, kteří chtějí zůstat v Evropské unii, tak ty, kteří nechtějí zůstat, mají své specifické sponzory. Tak Nigel Farage se opravdu nechal slyšet, že prý je předdomluvený s těmi sponzory, kteří by podporovali evidentně Borise Johnsona, že už opravdu jejich jaksi trpělivost skončí a že přejdou k Brexit Party. No a protože se jedná o velký balík peněz, tak se samozřejmě konzervativci bojí, čili i tohle to je jeden z důvodů, proč nakonec zvolili nakonec zvolili vlastně někoho, koho velmi si i přál na té funkci mít, je Donald Trump, i když on tady spíš říkal, on spíš potom upozorňoval na Nigela Farage, aby si spíš zvolili. Takže Britové, pokud chtějí Brexit. Takže je to otázka. A samozřejmě Boris Johnson a Donald Trump mají velmi dobré vztahy, takže i to je tenem v oku některých, kteří nemají rádi Donalda Trumpa, kteří mají rádi Evropskou unii a tak dále. Takže to jsou všechno vlastně věci ještě v pozadí, které nejsou možná tolik vidět. Teď se trošičku, takže jakoby Brexit budeme mít, ale uvidíme, protože ono by jakoby nikomu nevadilo Brexit dohodou, ale musela by to být normální dohoda, která respektuje prostě stát, nemělo by to být spíš taková jako ukázková, zastrašující. Tak, já dokonce mám trošku pocit, že Británie se začíná podobat opravdu 86. a lehce jakoby i nastupovala normalizace, což vidíte mimochodem v Evropské unii, protože já vlastně vůbec nechápu, proč se děsili lidi, kteří říkali, je, toto by to jako hodně teda takový pravicový politici a voliči se semkli napříč Evropou. Já vůbec nechápu, co se lidi škleběji, protože ty poslední volby do Evropského parlamentu naopak utužily tu unii tam, kam směřuje. Naopak tam jsou té levicová jak blázen teďko. Nejenže to prostě nechalo všechny ty původní strany, ty liberální demokraty, ty křesťanský demokraty, ale ještě tomu vlastně Aldi, že jo, což je vlastně nadace, nadace Andreje Babiše, Němčora bez toho ze všeho, ano, vlastně do té frakce patří. To jsou všechno velmi silně pro unijní politici. Takže Unie je teď ve svém nejlepším období. Pozitivní na tom je, že se dere k vrcholu a každý vrchol má prostě svůj vrchol. A po vrcholu následuje, víte co? Ať už rychleji nebo pomaleji. Takže dobrá, špatná zpráva je, že Evropská unie je tedy vlastně po té normalizaci, protože teda ty zlobiví tak nějak naplácala na zadek a ty rebely ještě z Británie, tak ty drží taky slušně pod krkem. No a chvíli se ještě bude dařit, si myslím ještě pár let, a pak pošupajdíme. Pak odejdeme všichni a ne proto, že bychom chtěli, ale protože to tak nějak skončí, přesně tak, jako skončil Sovětský svaz. Prostě, co si budeme namlouvat, že sametová revoluce, sice jsme si ji udělali, a kdyby jsme si ji neudělali, tak by ten svaz stejně už víceméně končil, rozsypávalo by se to, takže bychom se jenom prospojili. Takže víme svý, že jo. Takže tak nějak to asi bude zase s Evropskou unii, taky na to nebudeme mít koule odejít, takže počkáme, až to bude vyhnívat úplně a tak nějak, až budou připraveni všichni, tak půjdeme taky, no. Osobně si myslím, že bychom, když už, tak měli mít aspoň připravený kufry, aby jsme vyrazili nejdřív. Teda. Ale o tom nějaký jiný blok můj. O tom spíš, jak se stavět k těmhle věcem trošku proaktivně a nejenom jako odejít z Unie, ale jak být připraven pomalu, ale jistě, ono to chvíli potrvá. Stejně jako Britům, vrátím se k Borisi Johnsonovi, prosím vás. Takže, jak říkám, výhra na jednu stranu, ale na druhou stranu taková trošku hořká. Nicméně, já se ještě vrátím k zajímavé věci ve Westminsteru. Já jsem pro vás nahrála takovou, prostě stand-up jsem dělala ve Westminsteru, ale myslím si, že tam není dobrý zvuk, ale nicméně poslechněte si ho, protože líčí tu atmosféru. A pokud nebudete rozumět, tak já to poté, co to skončí, tak ještě vám jenom krátce shrnu, co se tam říkalo a plus ještě přidám nějakou informaci. Čili pokud to nechcete poslouchat nebo to špatně slyšíte, tak si zhruba tu minutku, co to jde, prostě zrychlete video, víte co, překlikněte, určitě to taky děláte, když se učíte u nějakých povídání či tak. Doufám, že mě dobře slyšíte, protože nemám dneska mikrofon, takže jenom na telefon. Stavila jsem se ve Westminsteru, dneska se rozhoduje o tom, jaký předseda vlády tady vlastně bude. No je to v celku, víceméně většina lidí si myslí, že to bude Boris Johnson. Mimochodem za mnou vyčíte evropské vlajky. O, tady. Tak. Ano, je to trošku zvláštní, že se rozhoduje o tom, jaký bude premiér této země.
a Westminster je zahalen těmito vlajkami evropskými, takže komu vlastně patří Británie? Britům nebo Bruselu? Pokud máte pocit, že jsme v nějaké krizi, když prezident naší země nechce přijmout demisi ministra kultury, který ještě navíc notabene jaksi upozorňoval na problémy, které jsou spojené s korupcí v kultuře, že víme, jak si posílají malá domů ředitele některých zařízení, tak prosím vás, asi možná špatně chápeme, co je doopravdy krize. Britové prostě jednají o tom, jakého budou mít ministerského předsedu od zítřka. Přitom vlastně ve skutečnosti nikdo už nechce, aby tady vlády konzervativci a nová vláda byly na volnosti. Všichni jasně vyhlásili, že buď chtějí mít Brexit party, anebo liberální demokraty kvůli Evropské unii, co jsme viděli minulý volbách, takže vtipné, ohromně legrační. A plus samozřejmě bude přítomné zasahování Evropské unie do toho, co se tady děje. No, co na to říct víc? Pokud máte pocit, že máme že máme krizi nějakou ústavní u nás nebo problémy, přijďte se podívat sem. Jenom prostě shrnu pro ty, kdo teda si nebyli jistí, že slyší a tak. Po celém Westminsteru byly vlajky Evropské unie, které tam nanosili samozřejmě zastánci Evropské unie, ale bylo to až tak moc a na tolika místech, že jste si kladli otázku, říkali jste si, tohle je velký den pro Británii, prostě mění se prime minister, mění se předseda vlády. Proč tady nejsou britský vlajky? Proč tady jsou vlajky Evropské unie? Prostě máte najednou pocit, že jako čí ta země doháje vlastně. Tuhle otázku jsem si dneska kladla docela dlouho. Vlastně si ji kladu pořád. No a akorát vlastně přes takovým tím čtvercovým trávníkem před Big Benem, dá se říct, tak tam byly vlastně všechny, tam byly vlajky, tak to bylo hezký místo, tam byly vlajky všech hrabství, které patří ve Spojenému království. Tak to bylo hezký, to konečně taky, to si myslím, že byl výborný nápad. Takže to bylo prima. No. Jinak ty nálady v momentě, kdy byl, já jsem tam vlastně byla ještě se svojí známou a tak, a teda původně jsem neměla v úmyslu dělat reportáž, takže jsem tak úplně nedělala, spíš jsem jenom točila, co a jak. A bylo zajímavý, bylo to takový, když se Boris Johnson stal tím prime minister, tak vlastně někdo zakřičel. Je to Boris. Proto jsem vám taky dala, mi to přišlo hrozně vtipný, tak jsem vám proto dala taky video, který jsem nazvala. Je to kluk, jmenuje se Boris. Neboli anglicky jsem to potom říkala, ukazovala svým anglickým přátelům, jak se smál, řekl, že to je výborný titulek. It's a boy, it's a Boris. Takže asi tak. Takže toto k dnešku. A ještě takovou věc mám, odpovídám tím na jeden dotaz pod video, nebo vy mi píšete třeba víc, ale víceméně třeba jenom komentujete, nejsou to přímo dotazy, takže tady to byl dotaz, jestli bych mohla okomentovat jedno video, a to na DVTV. Jednou to muselo přijít. Prosím vás, byl tam pan, a teď jsem ale zapomněla, teď se ale musím podívat, jak se ten dotyčnej jmenuje. Houska, já už jenom Houska. Takže byl tam pan, byl tam redaktor Houska, pan Houska, si nepamatuju křestní jméno, z Hospodářských novin, tak si ho tam vzali z DVTV a ptali se ho, aby nějak okomentoval, to bylo hrozně legrační nakonec, to bylo, aby okomentoval Borise Johnsona a dění v Británii. Takže prosím vás, oni si vzali kolegu, který sedí ve stejným domku v redakci v Praze, nebo domku, jako myslím tím domě mediálně. A řekli mu, ať komentuje situaci, která je někde více jak 1000 mil daleko a ono ní nemá ani páru a jediný vlastně, co udělá, že si přečte, že si jako načte noviny, jo. Což je mimochodem docela častý v českých médiích, prosím vás, tam se dělají se. V českých médiích se většina samozřejmě zahraničního zpravodajství dělá tak, že víceméně redaktoři, editoři fungují spíš jako takový lepší překladatelé zpráv ze zahraničí. Když nejsou schopni to přeložit, tak počkají, až to přeloží Četka a většinou od Reuters a pošle jim to. Takže jako asi většinou moc nečekejte žádný zprávy jako unikátní. Asi jako tohle. No. Trošku je to děsivý, když to vlastně posloucháte a posloucháte, jak tam říká neuvěřitelné věci, například Boris Johnson je lhář a on lže a tak. Tak se smějete, protože jako to je člověk, který se s ním ani nikdy podle mě nesetkal a z jeho řeči evidentně je naprosto jasný, že vůbec nechápe, o co tady jde, že není v Británii. A já nechápu, jako proč
proč bylo nutné to komentovat. Já se znova omlouvám, já to komentuju jenom proto, že jsem byla na to video dotázána. Já jsem si ho přehrála. Už v druhý minutě jsem trpěla, prosím vás, takže jsem ho nechtěla dokoukat. Dokoukala jsem ho. Bylo to utrpení, škoda 10 minut mýho života, protože se tam redaktor snaží shrnout nějaké věci, obvinuje ministerského předsedu Británie z toho, že neuvěřitelně lže a manipuluje, pak ho vtipně přirovnává k Andreji Babišovi, ke kterému se přirovnat prostě nedá. Já, když jsem točila o Miloši Zemanovi, který byl tady v Británii v roce 2017, no jo, to už jsou 2 roky, to už je dlouho. Tak on tady byl a setkal se právě taky s Borisem Johnsonem. Teda bohužel tiskovka byla předtím a poté, co měl tu schůzku s Borisem Johnsonem, tak už se mi jenom dal květiny na památník embankment našim letcům a pak odlítal, takže už vlastně tam už to bylo jenom velmi krátký, ale ta schůzka jí byla spíše zdvořilostní, jednalo se tam spíš, jenom se pan prezident chtěl ujistit, jestli Češi budou, jestli Čechům nehrozí nějaká extra újma po Brexitu a plus vím, že se ptal taky ještě na toho Čecha, který ho tady zabil ten pákistánský gang a tak dál. A já jsem se tenkrát vlastně snažila získat přes tiskový oddělení Borisa Johnsona, který byl tady minister zahraničních věcí, info nebo povolení vlastně fotit tam, ale tím, že to byla velmi krátká návštěva, jenom jakoby přeřazená do jeho programu velmi rychle, že ta návštěva prezidenta Zemana byla tady tak nějak ad hoc, trošku jako nacpaná do takových jako jak to říct, oken, který ty politici měli. Takže bylo trošku složitý, vlastně nebylo tam většinou žádný velký téma, šlo spíš o takovou zdvořilostní návštěvu. Ale já o tom udělám video o Miloši Zemanovi, udělám video přes příští, myslím, video už budete mít o Miloši Zemanovi. Já jsem ho i slíbila nějaký paní, která mě vytýkala, že jsem dala video, jak vnímají Angličani Václava Klauze, a tak jsem si dala, že příště dám, jak vnímají Miloše Zemana, to je trošičku jiná story. Takže, nebo jak je vnímaný zahraničí a tak. Takže já jenom ještě se vrátím k tomu, takže já vím, že já jsem opravdu jenom tenkrát mi opravdu slíbili, že mi pošlou fotku, já jsem jako zuřila, protože jsem se říkala jako fotku, ne, já jsem psala, že říká, já potřebuji video, ne fotku. Takže musíte jako musíte vystačit s fotkou, no. Takže doufám, že bude mít teďko trošku lepší pracovníky v tisku, ve tiskový odboru, no, uvidíme. Tak jako trošku, aby to šlo, no. Jinak. Ale ono to bylo tenkrát velice rychlé, takže no, kdyby na to byl trošku čas, tak si myslím, že by to vykomunikovat šlo lépe. Já jsem tenkrát tu reportáž dělala pro Seznam, to bylo ještě než se stal Seznam jako televizí a ještě než trošku jako nakonec se jak to říct, nějak kulantně. Prostě než se vyhranil, než přestal být úplně jako neutrální tisk, tak nějak bych to kulantně řekla. Takže asi takhle, já bych ze své osobní zkušenosti, i poté teda, co jsem tady točila s Milošem Zemanem krátce, tak mi rozhodně přijde, že Miloš Zeman je podobnější typ politika Borisi Johnsonovi. Jako Andrej Babiš je úplně jiný typ politika a já vůbec nechápu, proč ten pan Houska z Hospodářských novin srovnával. Jako to, jasně, jsou to oba právě ministři, ale to jsou úplně jiný typy. Jasně, Boris Johnson to umí jako stejně jako Donald Trump a Miloš Zeman. Prostě oni si moc neberou si servítky a ano, možná je pravda, že úplně jako detailně nejsou takový typy politiku, jako byl Bohuslav Sobotka, že se složitě zamotávají do slov. Prostě jsou to takový jednoduchý ranaři, který prostě, ale mluví tak, že jim lidi rozumí. A aby vám lidi rozuměli, musíte mluvit trošku zkratkou. A to novináři dělají dnes a denně. Jako my musíme prostě tohle se prostě musí dělat. Jako, když máte dlouhý rozhovor, tak s ní prostě vezmete vždycky jenom krátce něco. Snažíte se to moc. Už jenom to, že z toho vezmete něco, tak to maličko manipulujete, i když se snažíte to nedělat. Takže jako aby novinář, který sedí v Praze a vůbec nechápe, co se tady děje, říkal, jestli Boris Johnson lže nebo něco takového, a nebo přirovnával k Andreji Babišovi a takové věci, tak co na to mám říct? No já na to prostě nevím, co na to mám říct.
jako je právo každýho mluvit, no. Ale já bych trošku nechala mluvit lidi, kteří mají co říct. A za každou cenu komentovat situaci, o který vlastně moc nevím, nebo si to opravdu jenom načtu a víceméně si vyberu názory, které se mi líbí z různých napříč médií, tak to jako není přece úplně o tom, že jo, tak to bohužel teda musím takhle okomentovat. Ještě se tady podívám, jestli udělám nějaký takový ty, ano. Jo, ještě to bylo vtipný, prosím vás, ještě jak on tam nějak okomentovával Corbyna, a to bylo jenom jako krátce, že ho nějak jako citoval, jako citovat Jeremyho Corbyna je dneska zbytečný, protože ten ztrácí body, ztratil spoustu lidí. A víceméně už je kolem něj zůstal jenom takový to jádro, a víceméně se říká, že příští volby už teď Labour Party řeší, kdo bude, kdo nahradí Jeremyho Corbyna. Takže prostě, co na to prostě říct? No, já nevím, no. Ještě se tady podívám, co tady mám napsanýho. No. Prostě bylo to takový plitký. Tak, to je všechno. Takže tohle to, co jsem vám předtím říkala, tak to je takovej můj pohled a aktuální, co se tady děje, z mého úhlu pohledu, to je pravda. To nepopírám. Tak jo, takže to je asi ten základ. Snad jsem na nic závažného nezapomněla, když tak se mě ptejte pod videem, a nebo pokud bych zapomněla na víc věcí, nebo pokud se toho víc nakupí, tak vám dám vědět. I když teďko vlastně čekají parlament prázdniny, takže by měly být chviličku prázdniny, tak chvilku by se teoreticky nemělo nic dít. Ale nikdy nevíte. Nikdy nevíte. Čert a Brexit a Evropská unie nikdy nespí. Mějte si hezký den vám přeje Janina z Londýna.